Tak jak jsem slíbil, tak i plním. Dnes se půjdeme podívat do další pražské prodejny Genesis. Tentokrát v ulici Národní 21. A pozor, je to premium prodejna, takže prodejna plná značkového zboží. Značky jsou tady jako Karl Lagerfeld, Gant, Guess, Calvin Klein, Replay, Diesel, Louis Vuitton, Moschino, Michal Kors. Prodejna je plná botiček, kabelek, doplňků, ale i šatů, halenek, džínů, sukní. Je tady i část Desigual, část kůže a také část svadebních šatů a společenských šatů. A abych nezapomněl, je tady i kousíček retro a vintage. Tady můžeme vidět boty Louis Vuitton, boty Moschino, kabelku Guess. Ceny jsou velmi dostupné, plno kousků je i nových s cedulkama, Michal Kors, Louis Vuitton. Tady máme krásné botičky, jako je Tommy Hilfiger. Chci jenom upozornit, že prodejna je otevřená od pondělí do neděle od 9 do 8. A tak jako na všech našich prodejnách, tak i na téhle se celý den vybalujou nové a nové kousky do vašich šatníků. Tak nezoufejte, nedoufejte, nepřemýšlejte, oblečte se a utíkejte k nám na naši prodejnu Genesis Národní 21. Nezapomeňte taky na to, že na naší pokladně vás rádi zaregistrujeme. Registrací můžete sbírat kredity, které využijete na e-shopu. A pozor, už nově můžete tyhle nazbírané kredity využít i na našem showroomu v Brně. No a konečně jsme v pánské sekci, takže už konečně si taky vyberu něco pro sebe, jako třeba tuhletu Gun bundičku. Měla dokonce i vysačku a stojí 1999 korun. Tady košile Ralph Lauren, tady máme vestu na papíry, košile Calvin Klein, také s vysačkou. Tak si mějte hezky příště!